Být spolu s těmi, kteří touží víc poznávat svého stvořitele, který se stal jejich milujícím otcem. A také s těmi, kteří se zajímají o to, zda je takový vztah otevřený i pro ně. Je pro nás vždycky radostí a výsadou. Ať už jste přítomni zde, anebo nás budete sledovat online. Velmi si každého z vás vážím a nezáleží na tom, zda vás osobně znám nebo neznám. Pro nás je důležitá skutečnost, že na každém z vás osobně záleží všemohoucímu Bohu. Buďte tedy srdečně vítáni. Téma moudrosti je samo o sobě obsáhlé. Naším cílem dnes bude zamýšlet se nad tím, co to vlastně moudrost je, jakou má hodnotu a jak ji získávat. A zda vůbec máme na moudrost či rozumnost a prozíravost, což jsou pojmy navzájem si velmi blízké a mnohdy se překrývající. My lidé shodný pohled s tím, jak na ně pohlíží Bůh. Když jsem se nad tím vším zamýšlel, vybavila se mi jedna drobná vzpomínka ještě z dob hluboké totality. Byl jsem ještě velmi mladý a v existenci Boha jsem tehdy pouze věřil. Nechci to příliš rozvádět, ale je třeba zmínit, že tehdy platily ve společnosti jiné hodnoty, než je tomu dnes. A Češi byli, pokud si pamatuji, vždycky národem, který měl svoji osobitou vtipnost. Tak se stalo, že jsem dával v prostředí, kde jsem se pohyboval, kolegům výtvarníkům a také svým známým hádanku. Vlastně to byl takový chyták. Kdybych před tebe postavil pytel rozumu a pytel peněz, co by sis vyvolil? Bylo zajímavé, že každý z těch, které jsem takto oslovil, bez zaváhání a s jistým intelektuálským nadhledem pronesl. Samozřejmě, že rozum. Načež jsem jim se špetkou jízlivosti odpověděl, velmi správně, každý si přece zvolí to, čeho se mu nedostává. Já bych si vybral peníze. Sice jsem ten vtipný chyták nevymyslel, ale dost jsem se jim, přiznávám, že s určitou dávkou škodolibosti bavil. A ti v úvozovkách postižení ho pak úspěšně a se zadostí učiněním dávali dál. Šířil se tehdy jako lavina. Proč s vámi tuto epizodu ze svého života sdílím? Kdyby mi dal někdo tutéž otázku dnes, se vší vážností a bez zaváhání bych mu odpověděl, že bych si vybral rozumnost. Mnohé se totiž mezi tím v mém životě změnilo. V mých pohledech na sebe sama, na svět a na lidi v něm. Jako důsledek toho, že se hluboce změnil můj vztah k Bohu. Takže dnes s pokorou přiznávám, že potřebuji pro svůj život víc rozumnosti, víc moudrosti a víc prozíravosti. Samozřejmě té drahocenné Boží. Protože čím déle následují svého Pána Ježíše, tím lépe si uvědomuju, jak je pro nesnadný život na této porušené zemi jeho moudrost nezbytná. Předpokládám, že jsme si asi všichni vědomi toho, že jsme každodenně, ať už ve velkých anebo malých věcech,
postavení před nezbytnost rozhodovat se a volit. Ze dvou nebo více možností. Přitom každé naše rozhodnutí může mít nečekaně a přitom někdy i dalekosáhlé důsledky. Jak v pozitivním, tak i v negativním slova smyslu. A to nejen pro nás samé, i pro lidi, kteří jsou nám blízcí, alebo na našem rozhodnutí nějakým způsobem závislí, což jsou především naši nejbližší. V rodinách jsou to buď naši manželé, nebo rodiče, prarodiče, děti, bratři a sestry, ale současně i ti, se kterými společně následujeme Pána, tedy naši sourozenci v Kristu s věčnou platností sourozenci. Soudím, že si často potřebujeme připomínat, že jsme se narodili z Ducha Svatého a máme jednoho Otce v nebi. My všichni máme jednoho Otce v nebi. Nepostrádáme-li tedy zdravou mírou odpovědnosti, roste v nás touhy i potřeba mít Boží moudrosti co nejvíce. Jak ale na to? Pojďme se spolu obrátit do Bible a přečtěme si společně z knihy Přísloví z 1. kapitoly 7. verš. Já jsem vděčný, že ochotně povstáváte z úcty ke slovu, které má svůj původ v Bohu. Ale nemusíte. Přísloví 1.7. Klíčem k poznání je úcta Hospodinu, moudrostí a poučením jen hlupák pohrdá. Děkuji vám, posaďte se, prosím. Hleďme, tak zde nám je dán klíč k poznání moudrosti. Jak prosté a přitom dostupné pro každého. Takže pokud jsme se až dosud snažili prorazit zavřené dveře vlastní silou a usilovnou vírou, dveře k moudrosti, že? Ale marně, použijeme Biblii nabízený klíč, kterým je postoj svrchované úcty k Bohu, nebo jinak řečeno boží bázeň před jeho slovem. Jak je zjevné, nestačí jen to, že přijmeme nabídku milosti a staneme se božími dětmi. Ale je třeba se nechat ponořit do vody křtu, stát se součástí božího lidu a setrvávat věrně v procesu učit se líbit Bohu. To je proces. Protože nám není přirozené umět žít v království Božího Syna Ježíše. K tomu je třeba proměna našeho charakteru. Ale stejně tak, jako na učně nebo na studenta nespadnou vědomosti naráz jenom tím, že se přihlásí do učení či na vysokou školu a je tam přijat, tak i bez skutečné úcty vůči Bohu bude člověk úporně hledat kompromisy se snahou, aby si dál zachoval co nejvíc ze svého dosavadního životního stylu a ze svých vlastních hodnot. To ovšem není cesta moudrosti, ale, promiňte mi to, vychytralost hlupáka, který, jak čteme, moudrostí a poučením pohrdá. No, je to krajně nebezpečná cesta, vzhledem k tomu, že v sázce je celá naše věčnost v nebi. Moc pěkně to vyjadřují 3 verše ze 3. kapitoly Přísloví.
Přísloví 3, 5 až 7. Celým svým srdcem důvěřuj Hospodinu. Nespoléhej se na vlastní rozumnost. Na každém kroku se jej snaž poznávat. On sám tvé stezky urovná. Sám sebe neměj za moudrého, ctí Hospodina a vyvaruj se zla. Opět je tu zdůrazněna úcta k Bohu, která je spjatá s nezbytností celého odevzdání se jemu s prosbou, aby nás proměňoval. To je vlastně spolehnutí se na něj v plné důvěře. Pokud se touto cestou nevydáme, pak budeme zcela zákonitě dál spoléhat sami na své přirozené rozumové schopnosti. Žádná další možnost totiž neexistuje. Avšak právě před spoléháním se na svůj úsudek jsme zde varováni, protože důsledky jsou u božích dětí obzvlášť trpké. Ďábel si u těch, kdo patří Kristu, velmi libuje v tom, aby se o ty trpké dopady přičinil. A protože Bůh je spravedlivý a navíc své děti miluje a tudíž je i vychovává, k našemu překvapení to i dopouští. Když nás tedy Boží slovo se vší vážností, jak bychom to mohli najít i na jiných místech Bible, varuje před spoléháním se na naši lidskou moudrost, měli bychom si o ní říci něco víc. Je totiž velký rozdíl mezi tím, jestliže naše přirozené obdarování užíváme, anebo na ně spoléháme. Všichni jsme v nějaké míře rozumovými schopnostmi nadáni a potřebujeme je. Jsme také v pokušení se navzájem srovnávat. A obdivujeme přitom často ty, kteří mají mnoho znalostí a vysokou úroveň vědomostí a schopností je využívat. Na tom není nic špatného. Vždyť z tohoto přirozeného obdarování máme v mnoha oblastech svého života velký užitek. Uveďme si například lékaře a medicínu vůbec. Přitom bychom však neměli přehlédnout, že někteří z takto obdarovaných lidí jednají ve svém osobním životě překvapivě nemoudře a dokonce až pošetilé. A další zase, že svých schopností sobecky zneužívají, nezřídka ke škodě jiných. A se zármutkem musíme zmínit i ty, kteří svůj mnohdy i vysoký intelekt, tedy moudrost lidskou, zneužijí ke zločinnosti. Až tak, že jak se to například dálo v koncentračních táborech za druhé světové války a jak se to žel ve světě na některých místech děje i v současné době. Takže jsme si v krátkosti potvrdili, že i něco tak dobrého a vzácného, jako je schopnost myslet v životě člověka, který nežije pod vládou svého stvořitele, se může snadno obrátit i proti člověku samému a lidem kolem něj. Nezbytně se zde tedy vynořuje otázka, jak je to se mnou, jak je to s námi, kteří jsme Ježíšovými učedníky, jak jsme tedy v procesu vnitřní
proměny. Spolehlivé zrcadlo pro nás, náš současný stav, nám vždycky nastavuje Boží slovo. Pojďme do něj společně znovu nahlédnout. Budeme číst ze 3. kapitoly Jakuba od 13. do 17. verše. Jakub 3, 13 až 17. Kdo je mezi vámi moudrý a rozumný? Ať to prokáže svými skutky, ušlechtilým životem ve vlídné moudrosti. Máte-li však v srdci hořkou závist a svárlivost, nechlubte se a nelžete proti pravdě. To není moudrost přicházející z hůry, ale ta pozemská, pudová a ďábelská. Kde je totiž závist a svárlivost, tam vzniká nepokoj a kdejaká špatnost. Moudrost, která je z hůry, je ale především čistá, dále pokojná, vlídná, povolná, plná milosrdenství a dobrého ovoce, nestranná a nepokrytecká. Asi vás v tom textu stejně jako mě zaujalo především to, že se v něm můžeme výborně poznat, protože přesně odděluje dopady lidské moudrosti od Boží. A pak rozdělení té lidské na různé kategorie. Opět s přesným vymezením. Podle toho, co přinášejí nebo způsobují. Takže snadno rozpoznáme, že ta pozemská má z těch 3 zde jmenovaných nejvyšší podíl oné nebeské. Proto nám skutečně může být a také je, jak už jsme si dříve zmínili, v mnoha záležitostech praktického života velmi užitečná. Její kvalitu poznáme podle toho, do jaké míry se kryje s hodnotami uvedenými v Božím slovu a jaké praktické ovoce přináší do lidských životů a do mezilidských vztahů. Ta pudová je pak bezesporu zaměřena jen na vlastní sobecké zájmy a na vlastní prospěch dotyčného. I když to někdy zahrnuje i prospěch někoho jiného, ale opět pouze ze sobeckých důvodů. Prostě na někoho, na kom tomu dotyčnému jako velmi záleží. A ta ďábelská, ta je určena a nesena nenávistí a záští k člověku nebo k určitým lidem. Jako bylo a je například vyvražďování Židů. Moudrost z hůry je z Ducha Svatého. Proto je především nemá a ani nemůže mít naprosto nic společného s hříchem. Protože je svatá. Ta je provázena láskou a milostí. Takže přináší do srdce člověka hluboký pokoj, způsobený tím, že ho uvádí do Boží blízkosti. A proto také vnáší pokoj do vztahů mezi lidmi. Já bych se asi... mám tady, děkuji. Potřeboval jsem se napít.
Proto je tato moudrost pro Kristova učedníka nepostradatelná. Vede ho bezpečně po cestě stále nových vítězství nad sebou i ve všech životních zápasech. A pokud zůstane věrný, rozhojňuje se v něm a je jeho stále rozpoznatelnějším poznávacím znamením. To ona činí člověka darem a požehnáním pro jiné a provází ho až do jeho spočinutí v náručí Otce v nebesích. To je ta moudrost, o níž mluvíme, po které věřím, v srdci toužíme a o kterou také neustále usilujeme. Ještě než si spolu uděláme malý boží vhled do tohoto našeho shromáždění, rád bych se s vámi podělil o jednu zkušenost. Nevím, zda jste si toho povšimli, ale věřící lidé mají jeden zajímavý instinkt. Ti, kteří si Pána upřímně zamilovali, jsou velice rádi spolu a vyhledávají svoji blízkost. A tak i já, když jsem se setkal s Pánem a zakotvil jsem v brněnském letničním obecenství, jsem se pravidelně účastnil našich nelegálních čtvrtečních večerních shromáždění. To nebyly jenom ty čtvrteční, ale nelegální byly všechna naše shromáždění. A tato čtvrteční byla v domečku o stařičkých manželů Mečkovských. A protože to bylo na opačném konci Brna, zůstával jsem ten den déle v práci a pak jsem jel k ním. Bývalo to ještě nějaký čas před začátkem. Sedávali obvykle ti manželé proti mně na prosté pohovce, drželi se za ruce a střídavě vyprávěli. Byli to velmi prostí Bohu zcela oddaní lidé. Hltal jsem jejich mnohá svědectví, jejich zkušenosti s Ježíšem. A doslova jsem přitom nasával atmosféru boží lásky, která mezi nimi byla a kterou jsem jejich přítomnosti na sobě prožíval. Jsou to pro mne až dosud nezapomenutelné příběhy a vzpomínky na drahocenné chvíle. Jejich děti byly tehdy už dávno dospělé a sami už měli také děti. I my s Ivankou jsme tehdy měli malé děti a tak se rozhovor občas točil na ně. A tehdy tato drahá a tělesně už křehoučká sestřička, když hovořila o zápasech, které jeden z jejich synů tehdy prožíval, vyslovila větu, na kterou nikdy nezapomenu. Raději bych se svému vlastnímu dítěti dívala do hrobu, než aby odpadl od Pána. Byl jsem tím výrokem šokován, ohromen. Vždyť mluvila o krvi své krvi, o dítěti, které nosila po 9 měsíců pod srdcem, o synu, s kterým proběhla mnoho nocí, když byl vážně nemocný a za kterého, jak jsem si byl naprosto jist, by kdykoliv bez váhání i život dala. A já dodnes děkuji Bohu za to, že jsem toto jí zvláštní, ale přitom hluboké a moudré vyznání ceny Ježíšovy oběti na kříži Golgoty mohl slyšet.
Hluboko mě tehdy zasáhla ta jednoduchá biblická pravda, že Otec přece neposlal svého milovaného syna, aby nám zajistil příjemný život zde na zemi, ale proto, aby nám otevřel cestu do nádherného věčného života s ním na věky v nebi. Dodnes za tyto boží služebníky, kteří už jsou dávno u svého Pána, vroucně děkuji. Závěrem si chci spolu s vámi ještě přiblížit boží pohled na moudrost a na nás, kteří jsme zde shromážděni jako jeho svatý lid. Budu číst z první epištoly Korinským, z první kapitoly, verše 21 až 27. Poslouchejte pozorně, poslouchejme pozorně. 1. Korinským 1, 21 až 27. Bůh se ve své moudrosti nedal světu poznat jejich vlastní moudrostí. Namísto toho se Bohu zalíbilo, že spasí ty, kdo uvěří tomuto bláznivému kázání. Židé požadují zázraky, Řekové hledají moudrost, ale my kážeme Krista ukřižovaného. Pro Židy pohoršení, pro pohany bláznovství, ale pro povolané, ať Židy či Řeky Krista, boží moc a boží moudrost. Boží bláznovství je totiž moudřejší než lidé a boží slabost je silnější než lidé. Podívejte se, bratři, na vás, jak vás Bůh povolal. Podle lidských měřítek mezi vámi není mnoho moudrých, mocných nebo urozených. Ale Bůh vyvolil bláznivé tohoto světa, aby zahanbil moudré. Bůh vyvolil slabé tohoto světa, aby zahanbil silné. Ano, drahá sestro, drahý bratře, to je o tobě i o mně, to je o nás. Bůh vám žehnej. Amen. Jako vždy se chci krátce pomodlit za nás. Pane, jak jsi dobrý, jak jsi obdivuhodný a jak jsi plný milosti a lásky. Ty jsi moudrost, Pane. Ty jsi pro nás zdroje moudrosti. Já tě prosím za tyto tobě tak drahé bratry a sestry, i za mě, i za sebe sama, prosím, proměňuj nás, Bože, a veď nás po té tvé cestě. A děkuji ti, že ty se ujímáš každého, kdo se ti opravdu odevzdá. A ty také proměňuješ ty, kteří o to stojí. Děkuji ti, že ty to dokážeš, protože já jsem si jist, že sám se sebou bych to nedokázal. Žehnám těmto tobě tak drahým lidem ve jménu, které je nejdražší na zemi i na nebi, ve jménu Ježíše Krista, toho ukřižovaného a z mrtvých vstaného. Amen.